Příjemný podvečer všem příznivcům ledního hokeje tady odtud ze zimního stadionu Ivana Hlinky v Litvínově. A tady držitel řady historických extraligových rekordů. Aktuálně Pirát Chomutov. Kalina se dostal do výborné pozice, tady nejvíc moment Zachar z pozabranky hledá Veselýho, ten kotuš tam odrážel. Tady byla chybička, že ten kotuš nebyl vyhozený a potom ta skvělá krosová nahrávka na Kalinu, který neměl moc času na zakončení. Stejně jako Jeremy Blaine přispěl k té kanonádě v pátek na ledě Komety 10 střelami. Opravdu v historii extraligy nebývalý jev. Dva obránci z jednoho týmu mají v zápase 10 střel. Předklonou v kleče na ledě. Byl to pro něj dost nešťastný moment. Nejprve tam kličkoval ve středním pásmu proti několika soupeřům. Přítel určitě se opřel nepříjemně do oblasti krku Stránského. To muselo hodně bolet, takže tady to samozřejmě nebyl chtěný zákrok, ale bylo to... 7 minut a 9 sekund. Ani po akci Šimona Stránského se skóre neměnilo. Verva hraje s Mountfieldem bez branek. To je díky tomu, že tady je už hřiště, přece jenom nová sezona s uším hřištěm je, k tomu nahrává, k tomu všechny tři na branku. Tady ještě jednou ten souboj, tady bylo to přetírání se holema, nakonec potom tam byl ten zákrok už po odpískání a proto teda byla předtím výborná kombinace, tady nádherná nahrávka, kde už mohl útočník zakončovat, počkal si po zazování a Kevin Klíma se výborně uvolní. Stává tu nahrávku a trefuje první tyčku, tady to byla samozřejmě smůla. Tak už ve hře 4-4 nebo potom přesilovce Litvínova. Tady je obrovský námaz, tady je chyba, byla to tyčka, já myslím, že tady Kivijal si nestačil na ten kotouč táhnout. Pojďme ještě jednou, skvělé vypíchnutí kotouče, backhandová klička, bylo to do tyčky. A tady ještě jednou znova ta tyč a předtím to byl tady Patrik Zdrál, který skvěle prolítl tím středním pásem. Žádnou ze svých šancí nevyužil. O to větší radost teď pro něj z prvního gólu v české extralize. A hráči využili toho, že Litvinovci nestačili vytřídat. Přesně jak Tomáš říkal, oni hned udělali protiútok na zpátky, jakmile byli vyhozeni kotouč ve středním pásmu. Tím dostali hráče pod tlak, tady vidět, jak už nikdo nemohl, z Litvinovcích tam jeden obránce leží a Okuliar měl dost času. Jan Veselý teď opravdu dvakrát nebyl daleko od skórování, tady opravdu Muzile zvedl hokejku. A už nestačil, ale tady si skvěle našel prostor, najel si na tu nahrávku, která mu nakonec přistala na hokejce a jak se nestačil mu překrýt. Máme za sebou 6 minut a 35 sekund ze druhé třetiny. Tady se podíváme na ten souboj mezi Janem Strejčkem a Martinem Štohanzlem. Litvínov stále prohrává s Mountfieldem 0-1. Ale ta mlnice tam byla pak fantastická, zase odvedl skvělou práci Radek Smoleňák. Teďka vypadne ten kotouč. No, možná, že to byl beton, že to byl pravý beton Šimona. Skvělý zákrok litvínovského golmana. Ano. Poslední chvíli otázka. Smoleňák se snažil protlačit. Ale ještě jenom ten moment. Skvěle zase Šimon Zajíček nenechal Veselého, aby stačil zakončit tím levým betonem vykopne a tady prostě tohle je jeho práce, pohazování. Pojďme se, jak on se přesune od mantinelu, tu hůl má stále na ledě a jak se, nebo Zile nestačil bez tou holí cokoliv udělat, jakkoliv mi nadzvednout nebo do ní šáhnout, prostě rali jsme nějak v klidu to tam ustál a dává druhou branku. Dobře, dostal ten kotouč, pojďte, jak tady našlápne, okamžitě věděl, že jde do zrychlení, šel do zakončení a šas je pro ten faul, jasné, jasné trestné střílení. Ve druhém kole na ledě Sparty neuspěl z trestného střílení Šimon Stránský. Teď proti Hendry Kivjahovi. Čase 31-34, může snížit ztrátu Vervy. Ale to se mu nepodařilo, Hendry Kivjaho, která sice má zatím stejné skóre jako ta první, ale řekl bych, že v ní se ještě prohloubilo trápení a ta krize Litvínova. Tady byl jediný moment, kdy byl blízko k té brance, dobře se hrála situace, přechod přes modrou čáru 3-2, výborný tandem a potom tam přišla tyč, dobrá střela. Tady ještě on cítil, to měl těžký, ten kotouč skákal, on to myslel dobře chtěl.
A tady ten přechod byl riskantní na zakázání uvolní, ale chybička Kvěha, tady on si nepohlídal ten kotouč, on viděl, že ten kotouč je nastřelený, že jde za branku, celou dobu ho sleduje, ještě ukazuje, že se to bere, ale ono se to razilo od tu konstrukci přesně na hůlu Andreji Kudrnovi a tento dobře v pokleku trefil právě v tom přesunu nad pravý beton. Andrej Kudrna, který v posledních letech je takovou jistou. Na Kudrnu, který tu hůl měl na ledě připravenou. Pojďme se ještě jednou se ptá. Ta střela přišla přesně na hůl a krásná teď. Zasloužený gol pro Litvinu. Dosavadní maximem Andreje Kudrny v jedné extraligové sezóně je 14 branek v dresu Sparty v sezóně 2017-18. Krátké chvilky, budeme během dvou, tří kroků, okamžitě byl za obráncem Zilem a pak už neměl teda tolik času, ale to zrychlení u něho je opravdu obdivuhodný a ta rychlost fantastická. Krátký, který je úplně volný a dá to do prázdné brány, ale ta aktivita prostě teďka patří Litvinovu a zaslouženě to utkání otáčí. Před brankou tam stál Matuš Sukel, který vlastně jako první se snažil tečovat tu ránu od Zileho a nakonec Šimon Stránský. Jeho druhý gol v sezóně znovu v početní výhodě. Ukázka, jak Matuš Sukel výborně stál právě v výhodu. Tam je důležitý. Nejenom první tři body, ale také po jakém průběhu velký obrat ve třetích třetinách, které se letos zatím Litvínovou vůbec nedařily. Ztratili v nich zápasy s Vítkovicemi na Spartě, ale dnes třetí třetina 3-0 pro Vervu.